Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V Klatovské městské knihovně mají vši. Prohlédnout si tam můžete i další trampoty, které vzniknou, když se nečešou vlasy. Nejedná se však o hygienický problém, ale o společné téma kolekce výtvarných prací. V prostoru dětského oddělení a jeho předsálí jsou umístěna nová díla žáků základní umělecké školy v Klatovech. My jsme dnes tady zahajovali výstavu jedněch z nejmladších žáků výtvarného oboru. Výstava se jmenuje Příběh o Hlence a v příběhu těch výtvarných prací zde zjistíte, co se stane, když se jedna malá holčička přestane česat. A první teda poděkuju tady městské knihovně Klatovy, že nám poskytuje tady pravidelně tyhle ty prostory pro tu naši výstavu, aby jsme tady vůbec mohli vystavovat. A jak všichni víte, ten minulý rok zrovna nebyl úplně tak snadný a jednoduchý a moc jsme se neviděli. Takže tahle ta výstava je taková hodně, hodně zasloužená. Slavnostní otevření muselo proběhnout ve zkrácené podobě, přesto nechybělo kulturní vystoupení. Celou vernisáž nám doprovodila svým krásným zpěvem studentka naší školy Brigitka Černá pod vedením paní učitelky Evy Bartošové. Žáci ve svých pracích využili jak technik koláží, malby, kresby a nebáli se letos i velké těžké techniky linoritu. A myslím, že práce jsou velmi povedené. Doporučuji, abyste se i vy přišli podívat, jak se nám všechno povedlo. Velké a malé malířky a malíři naši školu navštěvují jedenkrát týdně, a to na 3 vyučovací hodiny v kolektivních skupinách, ve kterých společně tvoříme, malujeme, vytváříme, modelujeme a tiskneme. Pokud vás vystavené práce zaujmou a vaše děti by také rádi navštěvovali naši školu, nebojte se podívat na naše internetové stránky, kde naleznete případné informace o tom, kdy budeme dělat přijímací řízení a jak se můžou stát i vaše děti žáky naší školy. Výstava potrvá do 25. února, je přístupná veřejnosti její část větší v předsálí a její druhá část v provozní době dětského oddělení. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně, a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.